Já vás všechny zdravím za pozitivní svět. Jsou velice rád, že jsem byl pozván opět letos. Neru po mě v zádech tentokrát, takže se tady nemusím blížit. Já jsem přemýšlel nad tím, co vám budu vykládat, co všechno vám mám říct. A na konci toho materiálu, který jsem dostal, jsem našel 5 bodů, které mě oslovili natolik, že jsem si k ním vlastně připravil ten můj komentář. Ještě vám z začátku řeknu něco o pozitivním světě. Je to společnost, která se snaží seskupit a najít lidi, kteří mají pozitivní vlastnosti, kterým převládají pozitivní vlastnosti. Nám se to podařilo. Je tam spoustu článků od různých oblastí, od různých osobností, které se snaží pojmenovat všecko to, co v té naší společnosti je špatně. Já sám jsem starostou, jsem podnikatelem a mám trošku víru v tom, že dokážu, nebo že můžu vidět na tu oblast z několika stran a čím víc se dívám na tuto oblast z těchto více stran, tím víc mě je špatně. Protože tam vidím to zlo, které se potkává právě v těch špatných vlastnostích lidí a z toho víceméně vycházím. Bojuju za starosty, když jsem ve Sdružení místních samospráv, bojujeme za rozpočty ručení daní, který je nespravedlivě rozdělovaný v našem státě, kdy Pražáci, prominou mě to, dostávají na jednoho občana 37 tisíc, u nás ve Vítězi, to je moje rodná obec, dostáváme 7 tisíc na občana. Tato disproporce posléze samozřejmě vykoná svý tím, že se občani vystěhovávají, jdou za prací, za kulturou, za bydlením a ten venkov je vlastně takhle diskriminován. A zase to podaří přes starosty a nezávislí, to se uvidí, projednává se to v tuto chvíli, takže jsme se spojili i s politickými stranami pro to, abychom to prosadili, ale je to velice složitý a doufám, že tenhle ten boj starostové vyhrají. Tak a k těm našim tézím, které vlastně byly stanoveny. Co se děje se světem? Ten svět je špatný hlavně v tom, že nám nefunguje ekonomika. Veškeré finanční prostředky, které ty státy generují, ale nejenom státy, ale vlastně celá Evropská unie, se začíná odklánět, finanční prostředky se začínají odklánět od procesů, ve kterých by měly sloužit nám všem. A to od výrobních oblastí. Dneska se vyplatí investorům, bankám se vyplatí investovat do spekulativních obchodů, než aby je poskytli výrobním oblastem, ve kterých se vlastně tvoří hmotný produkt, kam chodíme do práce, kde se tvoří pracovní místa. A to je ten největší problém. A já vám řeknu pár příkladů. Jestliže pan nejlepší ministr v Evropské unii Kalousek vyhlásí, že prodá státní dluhopisy, tak je to to největší svinstvo, který mohl udělat. Protože ten náš stát tím zase zadlužuje. On tvrdí, že to prodá lidem, ale to není vůbec žádná pravda. 85% těchto akcí skoupily banky. A ten dluh se prohlubuje. Před 2 roky nám vyhrožoval, že máme dluh 128 tisíc na jednoho občana. Dneska je to o 30 tisíc víc za 2 roky. Tehdy jsem argumentoval s tím, že je zadlužený, že náš stát je zadlužený 1,4 biliony korun. Dneska je to už 1,6 bilionu korun. Oni si s tím neví rady. Majetek státu se postupně přelévá do majetku bank a korporací, finančních korporací, který víceméně okrádají státy a tím taky nás, protože my jsme majitelé toho státu. Problém je v tom, že politici si neuvědomují, že jsou naši zaměstnanci a že by měli pracovat pro nás. A ten systém, politický systém, který je nastavený, je tak, že my to 4 roky nemůžeme ovládat. Někoho zvolíme, těšíme se, že to bude lepší a za rok, za 2 zjistíme, že to ještě horší. Že politici si dělají, co chtějí, a vůbec neposlouchají to, co od těch lidů
vychází jejich potřeby. Takže to jsou problémy v té ekonomice. Švýcarský institut v tomto roce udělal, jmenuje se to výzkum technologií a veřejnosti, došel k závěru, že pouhých 147 nejsilnějších společností řídí a ovládá celou ekonomiku, téměř celou ekonomiku. Je to 40%. A to je ten problém, který se dostává potom zpětně do toho společenstva. Že oni nemají zájem financovat firmu, která je riziková, jsou tam zakázky, jsou tam zaměstnanci. Co když to nevyjde? Pro ně je lepší si skutečně koupit státní dluhopisy. Anebo spekulovat s cenami. A spekulace s cenami na burze. Burza to je jeden obrovský obchod, který nevytvoří ani špendlík, ani ta banka nevytvoří nic. Ale zvedají ceny. Zvedají ceny nahoru, protože obchodujou. A každý ten stupínek toho obchodu ty ceny zvyšuje. Už mě je 58 let, ale pamatuju si dobře, že litr nafty stál 90 halířů. Kdyby stál korunu, tak dneska bude stát za chvíličku 40 korun. To je 4000%. To přece je neúnosný. To je neúnosný stav a to není samozřejmě jenom nafta, to je veškerá energie. Energie je pro nás tím největším zatížením, který občani vlastně neseme. Ať už to je elektrická energie, ať je to plyn, cokoliv, i to uhlí, když se mi koupí, tak pro nás je to obrovským zatížením. Můj předřečník se tady zmiňoval o technologiích, o volných energiích. Já se taky musím o něj zmínit, dokonce o dvou. V Americe společnost vyvinula a potvrdila studenou fúzi. Už před 20 roky byla potvrzená. Přesto do dneška tu studenou fúzi nemáme. Tento vynálezce a investor hodlá do konce tohoto roku mít postavenou fabriku, která bude generovat 1 000 000 kotlů na studenou fúzi ročně. Říká, že to bude mít rozměry menšího počítače, že to bude stát stejně jako náš kotel, který máme dneska na uhlí. A jedna kapsle, která vám vydrží na celý období zimní na vytápění, bude 150 korun. Doufám, že tento člověk to dotáhne do konce a že se toho na konci roku dočkáme. Minulý pátek jsem byl v Holešovicích na výstavě, která mě tam přilákala jedním zajímavým člověkem. Je to Maďar. Hned si najdu jeho jméno, který se jmenuje Egelik. A měl přednášku o studené fúzi. Bylo nás tam asi 200, přinesl si na to mikrovlnku, do té mikrovlnky vložil uhelný prášek, přidal k tomu jednu tuhu, což je vlastně čistý uhlík, je to grafit, z pentilky, vložil to do trubice, ne do skleněnej, ale do křemíkové, aby se mu nedostavila, a celý to dal do jedné obyčejné mikrovlnky. Mikrovlnku zapnul a ukázal nám, jak funguje studená fúze. Opravdu 200 lidí vidělo, jak funguje studená fúze, měl tam 600 stupňů teploty. A on říká, tuhle technologii jsem nevymyslel já, pozbíral jsem střípky z celých minulých období až 200 let zpátky od pana Tesly a dalších vědců. A tuto technologii vám tady předvádím, nebudu ji patentovat a dávám ji světu. Pokud se tato technologie podaří zrealizovat a uskutečnit, hledal víceméně investory, tak společnost se pohne úplně jiným směrem. A já pevně věřím, že se mu to povede. Ještě k těm financím. To, že jsou státy nemocné a jejich ekonomika je nemocná, a ta naše obzvlášť, je zřejmý z toho titulu, že 25% hrubej domácí produkce, kterou tvoří lidi v zaměstnání, lidi ve firmách,
nemůže uživit 75 dalších procent obyvatel, kteří spotřebovávají. Takhle je to u nás nastavený. 25% obyvatelstva vydělává na 75% obyvatelstva. To nemůže fungovat. Prostě spotřeba je obrovská. Proto ty naše obrovské dluhy. A když se na Českou republiku podíváme z hlediska toho, jak si na tom stojíme, a máme 41 nebo 42% zadluženosti, což je samozřejmě obrovské zadlužení, tak Evropská unie má 80%. A Evropská unie po nás chce, abychom podepsali fiskální dohodu o odpovědnosti, kdy to je to ostuda. Oni chcou ty naše peníze, protože my jsme ještě pořád méně zadlužení než ty ostatní. Itálie, tam už je to kolem 90%, Španělsko 95%, Řecko 130%. A jestliže celek, jako Evropská unie, je 80% zadlužená, tak proč nás tam chtějí, proč nám chtějí kázat, jak se máme chovat? To je nesmysl. Ovšem ten, kdo rozhoduje o tom, jestli se tam Česká republika dostane nebo ne, a to jsou zase naši politici. A tam se obávám, že těm nezáleží na tom, jestli ta Česká republika bude prosperovat nebo nebude. V čem tkví úspěch budoucnosti? Do vedení státu se musí dostat seriózní, čestní lidé, kteří budou mít pozitivní vlastnosti, ne ty negativní. Jenomže my každý týden slýcháváme novou a novou kauzu, že se krade, krade a zase krade. Ten státní systém je vlastně nedobytnej. Vemte si, že v minulém týdnu si opět po 15. neodsouhlasili imunitu. Pro boha, kdy tyto ostuda. Oni se chrání před tím, a nikdy to neodsouhlasí zřejmě, protože mají strach z toho, že tu imunitu ztratí a půjdou do vězení. Takže tudy cesta nevede. Skutečně cesta vede k tomu, aby občanské sdružení se skutečně se skupili a šli do voleb společně. Pokud se tak nestane, tak se nic nezmění. Problém je o té ekonomice. Politici mají obrovskou výhodu před námi v tom směru, že používají naše peníze, nás, poplatníků, my jsme ty vlastníci státu, k tomu, aby měli tisíce billboardů, k tomu, aby brali za každého z nás, když mu tam ten hlas dáme, 100 korun, a posléze tyto finanční prostředky použili na gigantický jejich volební billboardy a volební kampaně, tak, aby většinu tohoto státu zase oblbli. Ne každý má ten smysl nebo ty informace a tolik informací pro to, aby se dokázal rozhodnout. Zda ta strana nebo ona strana je tím správným řešením. A skutečně ta mediální masáž s nima pohne a oni ten hlas tam potom hodí. To ty společnosti, které v tuto chvíli se chcou tomu nějakým způsobem postavit, prostě nemají informace, nemají dostatek finančních prostředků. A můžu říct, že jsem se účastnil několika sdružení, kde se snaží lidé se skupit, spojit. Ale nikdo mě nedokázal odpovědět na to, jak tu ekonomiku zabezpečí, aby se v těch volbách vlastně mohli vůbec prezentovat mediálně. Pokud ty miliony, stovky milionů nemáme, oni mají ty naše miliony, tak je to nastavený. Tak se s nima hrozně těžko bude bojovat. Své pomoc a soběstačnost. Samozřejmě, že to je základ. Ale můžeme si pomoct jenom vzájemně s tím, že se prostě sloučíme, že se sloučíme do jednoho subjektu, který půjde jako celek. Už se tady o tom zmiňovali předřečníci. Každý má svý vysoký ego, každý chce být tím pomalu premiérem, každý chce nějakým způsobem se do té politiky dostat. Ono tam jsou taky pěkný peníze, oni si přijdou až na 200 tisíc. A nezrušili tu vládu jenom proto, že si tu větev pod sebou nepodřežou, protože těch 200 tisíc měsíčně skutečně mají a to je bez těch dalších brebend. Pokud se tam nedostanou jiní lidi, slušní lidi, tak se nic nezmění. Co dál v současných podmínkách? Ty myšlenky, které tady všichni říkáme,
ty jsou samozřejmě správný. My víme, co chceme, ale oni nás neposlouchají. A ekonomiku, kterou k tomu potřebujeme, tak potřebujeme silnou ekonomický zázemí. Je možné reformovat tuto společnost? To je poslední otázka, kterou jsem tam dostal. Já si myslím, že ne. Nelze reformovat za daných podmínek. Ale co musíme udělat, tak musíme ctít ústavní pořádky. Nemůžeme jít do ulice někoho naházet na vidle. To asi nefunguje. Ale ctít ústavní pořádky a použít jejich zbraně, které oni používají na nás, použít na ně. To znamená převálcovat je. Dneska to společnost, oni je budou zase volit, pokud tady nebudou mít alternativu. Ale pokud ta alternativa tady vznikne, budou to občanské iniciativy a spojí se dohromady, tak jak to dělá Jarda Kuchařů, jak to dělám já. Já mám projekt, který jsem nazval Občanský protokoly. Dejme lidem možnost, aby si řekli, co chcou, aby ten stát dělal. Začněme to tvořit od spodu. Každý, kdo k tomu má vlast, má k tomu přístup, má k tomu buňky, ať řekne, co od toho státu očekává a z těchto názorů vytvořme náš program. To je jediná cesta, kterou můžeme udělat, protože když to neuděláme, tak nás nikdy nikdo volit nebude. A nejenom, že to musíme udělat, ale ten člověk se tam musí i najít. On se musí v tom svým programu najít, nebo v tom našem programu najít. Pokud se tam najde, tak ta občanská společnost nám ty hlasy dá. A až se tam nande, tak to taky musíme udělat. Já vám děkuji za pozornost.